Vítám z dalšího videa, tohle video bude po delší, jako po mega dlouhé době, to bude z Minecraftu, ano, slyšíte, že toto je Minecraft. Původně jsem chtěl natáčet normální Minecraft, ale mně to připadlo takový obyčejný, takový bez šťávy na ten YouTube content, tak tu máme modovaný Minecraft. A říkáte si, ty vole, veselko, vole, já tady žádný mody nevidím, ale ty mody, nebojte se, v prvním díle možná nějaké neuvidíte, ale spíše ano, uvidím, zkusíme to tady prozkoumat. A všechny mody by měly fungovat podle toho, co bych zjišťoval, a doufám, že v dnešním videu, a doufám celkově, že se vám budou líbit tyto mody, protože tady vidím, že máme hezkou kejvku. Teda kejvku. Tady mám hezkou trhlinu. No nevím, jestli by se tomu dále říkat úplně trhlina. Vydáme se tudy, takhle. Tam máme uhlí a určitě ten, kdo hraje hodně často Minecraft, tak si řekne, tyhle, co to je za vygenerovaný svět. Ano, to je taky jeden z módů, generuje vlastně úplně jinak Minecraft. Minecraft World. Nevím, jak bych to měl nazvat, prostě kvalitní mod. Tak, první já bych se chtěl udělat tady takhle, a chtěl bych si udělat krumpáč a sekeru, to je základ všeho kvalitního a samozřejmě i meč, to nesmí chybět. Tak mám všechno potřebné, já bych tady zůstal, nakoupil bych si tady nějaké to kamení, tak už máme několik receptů zase odemčených, doba kamená, ty vole. Jinak pokud budete chtít více dílů tady z tohle módu, vlastně modovaný Minecraftu, tak určitě zanechte like, zanechte nějaký koment, jak se vám líbí tento mod, jak se vám líbí ty módy, i když teďka žádný nevidíte, já vím, tak určitě sdílejte ostatním kamarádům, kteří třeba hrajou Minecraft, nebo nevím, nebo mají rádi mody v Minecraftu, tak určitě sdílejte, protože je škoda, kdyby se tohle video k ním nedostalo. A to už je vedlejší, my se pustíme teďka do většího miningu v tímto Minecraft světě. Mimochodem, hodně dlouho jsem nehrál Minecraft, toto je verze, nevím přesně kolik, asi nevím, jo. 1.12.2, pohoda. Máme to, máme uhlíčko. Tak tady si nakopeme další stounek a půjdeme. Tak skočíme si sem nahoru. Ale nevidíme tady žádný modovaný jako věci. Buď se mi to zdá. A nebo? To ještě tady není. Ale spíš se mi to zdá. Uděláme si pec, to je v první řadě. Podíváme se, co nám nabízí. Určitě tenhle krumpáč bych si chtěl udělat. Tenhle hodíme do prdele a vezmeme sekeru. Čas na vylepšení, ano. Tak mám maso, první. Ty vole, tak toto je fakt jako maso. Tam jsou kejvky. Mimochodem, tady by měly být i nový, myslím si, že jak se tomu říká, orečka, pokud říkám správně. Ale jako zatím tady je sněžnej biom, který mě úplně uprdele, ty vole. Ale jako, že úplně uprdele mě. Ale zatím se nenašel, a to jsou lamy. Kvalita. Jo, tady je díra. Ty vole, co to je za ostrov, kámo? What the fuck, kámo. Existují vůbec bílý lamy? Kurva. Asi ano, že? A ty vole, kámo, tak tomuhle. OK, toto je fakt divný. Ty vole, kámo. Tak to je ono. Já si nestěžu. O, kejvka. Já si vůbec nestěžu. Ty vole, kejvka.
A hovno vidím, ty vole, já si udělám torčky. Tam je pavouk. Abych spadl úplně sem. Au. Voda mě zachrání. O, ne, creeper. Oh, man. Já sorry, já jsem ještě... Kámo. Toto je fakt divný, tvá generace. To fakt divně generuje. Oh, shit. Dobrý den, pánové. Nedáváte mě na vybranou, já tady nevidím. Nedáváte mě na vybranou, vy chcípáci. Au. Au. Mám lovec oblud, ty vole. Ty vole, máme železko? Máme že... Ty vole, kurva. Ty vole, jsem se celek. Tak toto je fakt masný. Já trochu se mi zamotala hlava. Co ti vyspadlo z té lávy? Oh, ne, já mám málo sluníče. Seš L. Ty velká moto, to je fakt masenko. Nebudu lhát, to vypadá fakt fun. Uuuuej, kámo. Kdyby tam byla voda, tak tam hnedka skáču, ale... O, tolik železa. Já nesmím. Tady se asi usídlíme, protože tady je nice věci. Tak, tady si nakupujeme pár kameníček. Jako mimochodem je to fakt fajn, jako fakt zajímavé. Jako. Ty vole, můžete napsat do komentářů, jestli je to pro vás jako zajímavé tady toto, ty vole, ta generace. Jako je to fakt překvapivé, tak jak se mu říká, generace světa, generuje se generace světa, no. To zní jako generace lidí, generace světa, jako chápete mě. Ale my si dáme takhle, máme tady tak. Potřebujeme si upíct nějaké to masínko, tak trochu si upečeme, protože nechci jako mít tak málo srdíček. A jako je to fakt zajímavý, tak to. Fakt zajímavý. Tyvo, tam je železo jak namrdanýho, vole. Tyvo, mám se spadl do lávy, ty vole, tak to nebudu riskovat už. Už again to nebudu riskovat, jo. Dáme si masínko. Shit. Shit. Tak pojď. Pojď parkour, oh! Ty vole, nesklamal mě. Parkour mě nesklamal, ty vole. Teď se cítím jak tady, ty vole. Možná i líp. Tak. Tak, spadneme sem. Au. Ty vole, dobře, no. Voda. Teďka ale rychle musím zdrhnout. Au. Au. Teď se mám zdechnout. Teď zničíme tu vodu. What the f... O, ryb voda. Kámo. Kámo, co to je tam vzadu, ty vole, to je fakt zajímavý. Oh, ty vole. Ty vole, málem jsem do toho stoupil, ty vole. Tak dá, kámo, tady železo jak nasranýho, ty vole. Si připadám fakt jako hodně železka tady. Fakt hodně železka. Tak. Tak vy... Jako asi si vezmu tu torčku, protože mi tady bude svítit tata. A tady si nakraftím. Ty vole, nakraftím, já pořád říkám kraftit, ty vole. Tady si vezmu to. První díl asi bude spíš tady v kejvkách, protože kejvky jsou fakt zajímavý. A je tady fakt jako zajímavých věcí. Ty vole, kolik toho tady ne železa. Koulu. To je uhlí. Kolik tady toho, ty pičo, tak to ten ne. Tak to ani z náhoda. Oh,
Oh. No jej do prdele. No jej do prdele. No jak se ti to líbí? Kšt. No, vidíš, hochu. Vidíš, hochu, jak se, jak to došlo. Jak pomáslo, ty vole. Jak pomáslo to kouzlo. Ty vole, můžeš držet hubu do piči? Tady snažím natáčet video. Tak. Tak, máme tady pár koulů. Tak. Pokud... Samozřejmě, pokud budu trochu potichu, trošičku potichu, kurva, trochu potichu, tak se soustředím na kopání. A sem si dáme asi železo. Vycraftíme si naši, co tady máme. Kamo, nic jako zvláštního tady nevidím. Tak lidi, abyste mi věřili. Tak. Ale my teďka nevím, asi když, jak se teďka kraftí. Kamu, já nevím, jak se to kraftí, ty vole. Můžu mi někdo vysvětlit do prdele, jak se to kraftí. Kamu, já nevím, jak se to kraftí. Já nevím, jak se kraftí ty věci do prdele. Já vím, že ta zbraň se kraftí nějak takhle. Jo, lidi, jsou tady zbraně, ano. Ptáte se, jsou tady zbraně a já bych si udělal, tady bych si udělal takový tajný vchod nahoru. Ježiš, já se omlouvám, tyhle, trochu to na mě přišlo. Takhle. Tak, pěkně opatrně, schody až do prdele. Tyhle, možná slyšíte moji kvalitní myšku od notebooku. Fakt to kliká jak svině. Ty vole. Hovno vidím, ty vole. Vůbec netuším, jak je to hluboko, ty vole. Tak to bych tady nechal. Abych to dal sem, takhle. A tohle by bylo o tohle videa všechno. Lidi, pokud se vám líbilo, určitě zanechte like, odběr, koment a samozřejmě sdílejte to video, to nemá chybu. Nemá chybu sdílet, je to zadarmo samozřejmě. A sice vás tu bude stát pár sekund, ale stojí to za to si popovídat s přáteli o mým kontentu, samozřejmě je to kvalitní content, samozřejmě kapa. A uvidíme se u dalšího videa, já zjistím další crafting recepty, jak craftit některé věci z modů, zvířata, půjdem najít a takovýhle do budoucna, jak se tomu říká, i Nether tam bude, prej namodovaný, jsem tam četl a uvidíme se u dalšího videa, takže zatím čau.